kontext je to, že prostě jsem přišel za člověkem, kterýho se teď chci na něco zeptat. Člověče, odkud bereš všechnu sílu? Odkud bereš svou tak silnou víru? Jak to, že máš tak pevný základ? Jak si sundal všechen ten svůj náklad? A ten člověk se na mě otočí a podívá se na mě a usměje se. Podá mi ruku a pak povídá. To i já, byl jsem na tvém místě, bloudil jsem, padal, cítil se nejistě, pak přítel jiný ruku mi dal, sklopil oči, na mne se podíval. To je ten dobrý základ, na něm stavět je dobrý nápad. Ježíš se jmenuje a tebe taky miluje, tobě taky ruku dává. Tak hněď těsto z tohodle kvásku, chval Boha a dávej mu svou lásku. Jen on má nejvyšší trůn, on je skála věku, on je základ tvůj. A tak hně to těsto už z lepšího kvásku, chválím tebe, Pane, dávám ti svou lásku. Jen ty, Pane, máš nejvyšší trůn, jsi skála věku, jsi základ